Mám chuť servát. Wiggle, wiggle, wiggle. Marti, byla to show jak bejk. Nádherná, opravdu skvělá show. Hej, tak to nedělám, tak to nedělám. Super, super, super. Anička má velkou zadnici. Dá do ty vole, máš šikovnou holku. Doprovod rodičů vítám. To je nejlepší snu těžký, kterou jsem kdy zažil. Tvoje tvář má známý hlas. V neděli večer na Nově.